Ahoj děti. Na straně nadepsané Č1 ve druhém cvičení jsou ještě další interaktivní cvičení, na která se nyní podíváme. Co je na obrázku? Jakým písmenem začíná toto slovo? Č, jako čtyřlístek. A vy už říkáte D, jako deseti koruna. Čmelák, radíte mi č. K jako kytara. Č jako čínky. Pozor, š. Ano, to je také písmeno s háčkem, jako šachy. Teď kačl jako česnek, R jako rybíz, čo jako čepice. Tak tohle by vám šlo, tak se podíváme ještě na další interaktivní cvičení. Poslouchejte kolegu. Nos. A vybírejte, kterým písmenem začíná slovo nos. No, jdeme dál. Čtyřlístek. Č, čtyřlístek. Činky. Opět Č, čínky. Vlak. Vlak, V. Cáká. C, Cáká. Buben. Tak a teďka pozor. Kolega říkal buben. Tak co je B? Má bříško. B. Čepice. Č jako čepice a to je to písmeno s háčkem. Tohle je C. Č. Čepice. Švestky. švestky. Deštník. D, deštník. Hodiny. Opravdu si počkám na pastelky nebo na nápovědu. Aha. H, hodiny. Země koule. Z, země koule. Tak a my jsme se podívali ještě do těch dvou interaktivních cvičení, která byla u druhého cvičení a tím jsme toto cvičení zakončili.